you win it? It's a short round. Contact. Daněk zkusí to. Ještě Čvančara. Gol! Ještě je tam Daněk a je to první gol zápasu. A je srovnáno. Teď možná Jakub Janto. Sparta vede. Přišla spartianská chyba v rozehrávce a je tady Něnk. Gol! I love it, even more after every game, but I still want more. You run, you fight, bro, you fuck each other, and then you play with each other. With your fucking hand, you fuck him! A Kairinen znovu vysouvá Minčeva, jeho blapák, a gol! Minčí nedokázal zavičkovat, ale tahle ráda zapůjde do Šibenice, Sparta je opět vedení. Kupka je nesmírně Krejčí pro mě.